Členové školního divadelního kroužku základní školy Ležáku pod vedením paní učitelky Dany Chaloupkové a paní vychovatelky Petry Svobodové pro svou i vaši zábavu nastudovali divadelní představení plné humoru a písniček. Divadelní hit a G duchové hráli ve čtvrtek 24. května v multifunkčním centru Hlinsko. V letošním školním roce už je to druhá pohádka. První úspěšné představení S čerty nejsou žerty stvárnil divadelní kroužek Ležákovky společně s divadelním spolkem Duha a žáci v něm opravdu excelovali. I pohádkový muzikál a G duchové byl dobrou volbou, vždyť kdo by neznal písničky Skřítkové tesaři vylezte z mechu, Pramen zdraví z posázaví, Hajný je lesa pán nebo Zavolejte stráže. Zdeněk Svěrák a Jaroslav Uhlíř je už tehdy ušili přímo dětem na míru. Několik desítek let starý příběh party dětí z blízké obce, která chce mít svoji vlastní klubovnu přímo na hradě, dokázal oslovit i současné diváky. Vždyť kdo by neznal opuštěný hrad Brtník, tedy spíše Zříceninu, kde straší starý rytíř Vilém z Brtníku a jeho krásná dcera Leontýnka se svou kopretinou. Druhou variantou by bylo využití hradu jako pěstírny žampionů, tu prosazoval především radní Jouza se svou švagrovou. Nejdříve se místní radní nemohli dohodnout, avšak děti je nakonec přesvědčili, že dokáží hrad opravit. Svými kouzly jim pomohl rytíř Vilém z Brtníku a pracovití trpaslíci. Leontýnka se během pohádkového příběhu zamilovala do Jendy a stala se opět smrtelným člověkem. Pohádkový muzikál se líbil jak divákům, kteří ho odměnili bouřlivým potleskem, tak samotným hercům, kterým byl svým tématem velmi blízký.